Tak tady si připravíme boční ten, boční hořák. Tady mám tužidlo, já to na vlasy úplně nepotřebuju, tak to použijeme do grilu. A položíme si tam masíčko. Tak, zkusíme si udělat mřížku, že maso kleveme, dáme si to zase někam jinam, když jsme měli to maso, kde je to pořádně, tady to úplně, tohle menší kousek. Tak maso si otočíme. Maso si dáme do grilu. Tak u grilu máme zaplý tyhle dva boční hořáky. Prostřední hořák máme vyplej. Máme tam 150 stupňů a dopečeme si to tam na naší požadovanou teplotu anebo stupeň propečenosti, protože všichni to máme jinak rádi, někdo to má rád medium, někdo to má rád rare, hlavně ne well done, jestli, tak běž a dej si někde koprovku radši, jo? Tak zatím čau. Tak připravíme si naši čabátu, takhle si půjme si na půl. Malej nůž. A tak, čabátu si trošku potřebujeme olejem, nebo můžeme přepuštěným máslem, nebo mám i pro vás takovou vychytávku, když děláte třeba burgery, tak si to můžete máznout i majonézou a ono se nám to jako pěkně opeče, protože majonéza je jako hodně tuku, takže to, je to hezký. Bagetu si upečeme na našem bočním hořáku. No jo, hele, pojď mi na hopa, tak jdeme ven. Tak a teď ho krásně necháme odpočinout, než do toho řízneme, do té nádhery. Hele, A teď vám ukážu to, co prostě, jak jsme se bavili o tom solení, jestli před nebo po. Tohle já úplně miluju. Dobrý, teď už ho solit nebudu, mám to nasolený, napepřený, ale vemu si tady olej z vlašských ořechů. Trošku si to tím pokapu. A teď se s ním takhle pomazlíš úplně nádherně. No jo, jak s přítelkyní na Valentína. Ty já to asi ani nechám odpočinout, tak se do toho chci pustit. Honzo, čekej. Tak Honza čeká. Tak mezi tím, než nám maso tady odpočívá na zastávce, tak si doděláme naší čabátu. Tak, tady máme paprikový čatný. Tady si takhle hezky prostřeme. Samozřejmě tohle se dá koupit v obchodě, ale není na to si to doma upíc a udělat si to hezky sám. Tady, tady máme směs salátů. Tady nějaká červená řepa, nebo se tomu říká taky líčí krev. Nějakou rukolu tady vidím, polníček, takže trošku zeleninky.
Jo, hele, to mi vyšlo úplně krásně, kdybych to měl odvážený. A to rajčátka. Můžeme si to trošku zakápnout už olejem. Samozřejmě, teď co jsme tam všechno dali, tak není osolený, nebo pepřený, nebo úplně bez chuti. Takže to můžeme trošku osolit a opepřit. Tak tady si vezmeme, no to je malá motorovka, vezmeme si větší motorovku na to. Tady to maso je nižší, takže bude víc propečený. Ale, hele. Co? Tak, a zase se takhle skládat na zeleninku. Takhle si to posypeme máto, dáme tam tu svěžost, svěžost. A když nemáte to, když nemáte mátu, tak tam můžete dát žvejkačky mátu. Navrhneme ještě jahody. A pro ty, co mě sledují už delší dobu, tak vědějí, že mi říkají Honza Klíček, tak si tady dáme, tohle si položím teda, máme tady klíčky. Červený řepy. Máme tady klíčky z česneku. A víc věcí už tam nebudeme dávat, protože v jednoduchosti je krása. Tak. Takže si to přiklopíme. Pořádně si to rozřízne. To vám ani ukazovat nebudu, to jenom je trestný. A tak. Tohle je Orneho oběd. A chceš je víc, tak mě sleduj, lajkuj, běž to říct sousedovi, sousedce, starý všem, prostě pojď na můj YouTube. Čau.